Máme dneska neděli a dorazili jsme do osady Gebas. Tady jsme zaparkovali. A vyrazíme teď na další cyklostezku. Na další průzkum tady po okolí Gebasu. A opouštíme vesničku Gebas a míříme do kopců. Máme to také tamhle do těch hor. A tamhle jak jsou ty dubí hory, tam odtud se budeme vracet zpátky. No a my pomalu začínáme tohleto území velikánský objíždět dokola. Tam někde je schovaná přehrada, tak tam taky pojedeme na ní se podívat. Prokličkujeme tady. A my už jsme se dostali až sem do údolí Gebas. Tak hrázy, tyhle ty přehrady. A teď se nacházíme v oblasti Murčia. Alhama Murčia, ta je tam dole před náma. No právě jsem zdolal tady ten vršek. A z něho vidím tamhle Sierra Espuña a jeho observatoř. Ale my jako prokličkujeme tady těma údolíčkama, tak zde budeme motat a tam někde vyjedeme zpátky. No a máme tady dneska zase takovou tlačící vložku. Lehce. No, sestoupili jsme tady pár schodů. Takže to vypadalo, ty schody nahoru. Takže jsme se dostali na této cyklostezku Camino del Pino Gorgo. Takže je ta cyklostezka teda zajímavá. Bylo na ní tam asi 40 schodů. No a tady jdeme tak, po takové krásné cyklobrndě. Moc hezký. Jsme se vyloupili takhle až úplně na hraně zase. Jo, vypadá to krásně. No a zatím tady pokračujeme po takovýhle úžasné cestičce. Z jedné strany kanion, z druhé strany kanion. A budeme se stupovat někam dolů. Tak tohle to je opravdu zase pruďák dolů. Nádherný. My se prostě musíme dostat dolů do toho kanionu. No je to tady opravdu hodně zajímavý. Musíme tady kličkovat po takovém hřebeni. Pasáže sestupový. No a my pokračujeme dál a tamhle vzadu dole je vidět rozcestník. Tam se asi musíme dostat. Takže hlavně pomalu pokračujte, holky. Jde to. No a dneska jsme se dostali na takovou nádhernou hřebenovku. Jo, tamhle prostě nemá chybu. Takhle musíme padat dolů, chvílema padáme nahoru, chvílema padáme na hubu, ale jinak je to dobrý. Tak ahoj, ahoj! No a pořád se držíme na jednom z hřebenů tady těch kopců a sestupujeme dolů. A tam dole, opravdu, jak je to křoví, jak jsou ty rakusy, tak tam se musíme dostat. No a teď už tu máme také závěrečnou klikatici až dolů do toho údolíčka. No a to jsme se právě dostali tady k tomu rozcestníku, který jsme viděli tamhle ze zora z toho vrcholku. Zdoláváme jeden úsek za druhým, tam se překlukl byl u těch u toho rozcestníku, všechny jsme byli tamhle nahoře na tom kopci, všechny jsme byli tady dole u té řeky, tam bylo opravdu mokro zrovna a už zase stoupáme do nějakého kopce tady, trošku je to bolavý. Ale kde to veď budeš? Přátelé, teď jsme se vyhoupili na další takový vrchůlek. Ale ono to vypadá beznadějně, ale tamhle vidím mezi rákosy, že tam je to pěkný. Tam je to pěkný, tam to začne být hezký. Jsme tady jako takový stroskotance, jako kdyby jsme tady spadli z nebe. Takže se musíme držet toku řeky. Ale ne po proudu, ale proti proudu.
Takže neustále zdoláváme řečiště a máme tady takovýhle občasný výjezdy nahoru, které musíme zdolat. No a tady na chvíli opouštíme kaňon a už míříme ven z tohoto nádherného území. Tam nahoru. Tak jdeme na to. A opustili jsme Baránko Gebas, který je tamhle vpravo. Dostali jsme se konečně po chvíli na asfalt a už můžeme drátit domů k autu, který máme tady za těm mandloňovým sadem. A sláva nazdar výletu. Nezbokli jsme už zpětu, bylo zase hezký počasí, udělali jsme krásných 19 km. Zdá se to být málo, ale jak jste viděli ve videu, bylo to hodně náročný. Takže zdravíme, ahoj, ahoj.